Vítejte všichni v SafePointu. Přátelé, jsem rád, že jste dneska večer dorazili sem mezi nás. Já jsem kazatel místního společenství a chci vás tady dneska večer přivítat na setkání, kde budeme přemýšlet o tom, jak se dá spojit kreativita, víra a misie. Ve skutečnosti to bude společné přemýšlení o tom, co to dneska v naší společnosti, v kultuře kolem nás znamená, když Ježíš říká, že nový víno potřebuje nový měchy. Tak o tom dneska společně budeme přemýšlet. A jsem rád, že dnešní řečník za náma přiletěl až ze Španělska. Álvaro Doladé hodně studoval, pak hodně pracoval. Jeho první práce byla pro Nike, ale měl i další spolupráce třeba se Zarou, nebo s Red Bullem, nebo s Pepsi. Pepsi je vždycky lepší než kola, tak mám radost, že tam byla Pepsi. A jsem rád, že ty poznatky, který má, se snaží propojovat i s církví. On totiž pomáhal ve Španělsku zakládat i nějaký církevní komunity, takže ten moment, kdy se propojí to, co je užitečný s tím božím povoláním, je moment, ze kterého my dneska můžeme čerpat a inspirovat se. Tak já vás chci poprosit, abyste podleskem našeho hosta ze Španělska z Barcelony přivítali. Álvaro Doladé a the stage is yours. Thank you. Děkuji. Hello, everyone. Ahoj všichni. Does anyone know what this means? Víte někdo, co to znamená? No? Ne. Okay. Come on. In Spanish, means believe and create. Ve španělštině to znamená věř a tvoř. And this is what I'm going to talk to you about today. A o tom dnes budu mluvit. Today I woke up at 4 a.m. Dneska jsem vstal ve 4 hodiny ráno. And I have 2 kids, and until 12 they were jumping and moving. They were excited because I was leaving. A mám 2 děti a asi do 12 oni pořád poskakovali a byli hrozně aktivní. So if at some point you see that I'm getting freezed, just I beg your pardon. Takže pokud vám bude připadat, že už jsem unavený, tak se omlouvám. Okay. Okay, let's start. Oh, tak začněme. Starting. This is what we are going. This is our route for today. Tady je naše cesta dnešní, tím prezentace. And just take a brief look. I have so many things to share, so just take 5 seconds look and I will tak go se forward. Na to rychle podívejte, než začneme, půjdeme dál. Okay. I'm going to do a presentation of myself. Nejdříve bych se vám chtěl představit. I'm Álvaro. Jsem Álvaro. And as you can, maybe you can just translate it. Yeah. Jo, tak já to přeložím. Můj účel, můj cíl je designovat lepší budoucnost s Bohem a s lidmi, jako jste vy. A dělám to skrze design, kreativitu a inovaci. Ať už jde o profesionální práci, anebo o cvičení a ostatních, aby dokázali to samé. So you already know by the hat, this is me. Mě poznáte podle čepice. This is my son called Lake in English. Můj syn Lago, to je jezero. Maria. Moje žena Marie. And Berso, my 4-year-old. A můj 4letý syn, what was the name? Berso? Yeah, Berso. And I could say that my life, since I found what I wanted to do, has been going something like this. A tak můj život od té doby, co jsem zjistil, co chci dělat, byl zhruba takovýhle. But indeed has been something like this. Ale ve skutečnosti to bylo víc takhle. Okay. Continuous learning all over the journey. Neustále učení se na té cestě. I started before this. I also have previous, but let's go here. I started working as a creative advertising. Začal jsem pracovat v kreativním marketingu nebo v reklamě. I work for big clients, as Pavel said, for Nike, Ford, Milka, and maybe 40 or 50 different clients. Pracoval jsem pro různé významné
ty klienty, jako je Nike, Ford a další. But then I wanted to move forward because in these jobs, my bosses said that many times I have too many questions. Ale potom jsem se chtěl posunout někam dál, protože v těchto prácích mi často ty šéfové říkali, že se moc ptám. So I went to find the places where I could ask more questions, and I found one methodology is called design thinking. A tak jsem hledal místo, kde bych se mohl ptát na otázky a našel jsem jedno místo, kde pracovali metodologií design thinking, přemýšlet s designem. Yeah, and just to make it short, I started a design thinking company. Then I became a design thinking teacher and also a thesis director. Takže nejdřív jsem začal v jedné té společnosti, potom jsem se stal učitelem celého toho systému a potom jsem to začal řídit. At one point I was teaching at two design schools and one business school. A v jednu chvíli jsem učil ve dvou designových školách a v jedné, what was the third one? Business. V jedné businessové škole. And then I moved this is the job that I had until December 20th. Tak do prosince 2020 jsem měl tuhle práci, And I have quit it. Ale skončil jsem. To start a mission relating faith, art, creativity and design. Abych se věnoval misii, a použití designu a kreativity. I will explain it you more afterwards. A vysvětlím více potom. And this is one of the final masters that I did. What? It's a master. Tohle to je jedna moje práce, jedna master. Jeden takový vzor, který jsem vytvořil. And I will explain you more. I want to move forward. Vysvětlím dál, až pokročíme. So basically I've been working 20 years in creative industries. Takže v tom kreativním oddělení už pracuji přes 20 let. I have been involved, in the planting of two churches in Madrid and Barcelona. Byl jsem u založení dvou sborů, jednoho v Madridu a jednoho v Barceloně. Both started at home. Both started in small groups at my home. Oba dva začali jako malá skupinka u nás doma. Also, I've been working almost 20 years as a creative consultant for SDA, for Seventh-day Adventist, local, national, European. Také už 20 let pracuji jako kreativní konzultant pro církev adventistů, ať už místně nebo na evropské úrovni. 2 years ago, I did this master, and it was about creating a Christian research and development lab to explore the churches of the future. 2 roky zpátky jsem napsal práci o vytvoření křesťanského what is research and development, like innovation lab. O vytvoření křesťanského inovace a vývoje pro trhu a budoucnosti. And this is the current project I'm launching. I will explain you more today. A pak je tady ten současný projekt, který vlastně teďka probíhá, začíná. But more than talking about me, ale více než o mě, my intention today is to redefine how art, design and creativity can create accessible paths to connect Jesus with society in the 21st century, not in Spain, but here with you. Chtěl bych mluvit o tom, jak design a kreativita můžou pomoci nejenom ve Španělsku, ale i vám tady a všude v misii. And my desired outcome is while we wait to the second coming of Jesus, we don't know if it's going to be tonight or in 3,000 years, we don't know. A tak čekáme na druhý příchod, nevíme, jestli bude zítra nebo za 1000 let. It will be for me amazing if you from here, I'm sure that you're already doing it, but to intentionally create accessible paths through creativity to reconnect people with Jesus in Czech Republic. A tak určitě už to děláte, ale mojí snahou je, abyste poskytovali cesty pro lidi, jak se přiblížit, jak se dostat právě k Ježíši.
just moving to our rules. Pojďme k pravidlům. Let's create a safe space where you can ask me anything that you want. Chtěl bych to tady, aby to bylo bezpečné místo, můžete se mě zeptat, co chcete. I'm not here as an expert. I put it here an eternal learner. Nejsem tu jako expert, ale jako věčný student. And I'm going to share 15 years of using creativity in church, sometimes success and sometimes big failures. Už jsem se o těch vhledech sdílel 15 let, a někdy to vyjde a někdy je taky o tom, jak to nevyjde. And I'm completely open to questions. I can open my process completely to explain anything that I'm going to show you. Jsem otevřen jakýmkoliv otázkám, klidně vysvětlím proces o čemkoliv, o čem mluvím. But before going into the topic, ale než se dostaneme k tomu tématu, I'm going to ask all of you to please stand up. Tak vás poprosím, abyste se postavili. Okay, the rules are simple, okay? Ty pravidla jsou jednoduchá. When I say left, you have to turn to your left. And when I say right, turn to your right. Dobře, když řeknu doleva, musíte se otočit doleva, když řeknu doprava, otočíte se doprava. When I say down, on your knees, and when I say up, you do a small jump. Watch out, guys, there. Když řeknu dolů, tak si podřepnete nebo na kolena, a když řeknu nahoru, tak trošku vyskočíte. Is it clear? Je to jasné? Okay. I'm going to do it in English, okay? No. Zvládnete to v angličtině, já to budu překládat, ale... Let's try. Left. Leva. Left. Leva. Up. Nahoru. Down. Dolů. Left. Doleva. Right. Doprava. Left. Doleva. Right. Prava. Okay, perfect. Go back to your initial position. Skvělý, běžte zpátky, jak se začínali. Okay. Now we are going to introduce something new, okay? Teďka přidáme něco nového. When I say left means right, and when I say right means left. Změníme to, že levá bude znamenat doprava a pravá doleva. When I say up is down, down, up. Okay? Nahoru bude dolů a obráceně. Ready? Okay, here we go. Left. Levá. Up. Nahoru. Down. Dolů. Left. Levá. Down. Dolů. Right. Doprava. Up. Nahoru. Left. Doleva. Down. Up. Dolů. Okay. Go back to your places. Give yourselves an applause, please. Můžete se posadit a zatleskejte si. This is not a stand-up comedy. Don't worry. Okay. How do you have any mic that maybe we can? Můžu za váma zajít s mikrofonem. Let's go. What's your name? Jak se jmenuješ? How was the first time when we? Jaké to bylo poprvé? No, trapný, ale trochu jsem to dával. A little awkward, but it was doable. It's doable. Okay. And what was the name? Jak se jmenuješ? Ondřej. Okay. How was the second time? I saw you struggling a little bit to follow up. I saw you that were saying, okay, come on, quit this. How was the second part? Těžký, ale dal se zvládat. Okay. It was much more difficult, but it was he could do it, he says. It was difficult because in our society we are used to when they say you left, go right. Bylo to těžké, protože jsme zvyklí na to, že když se řekne doleva, znamená to doleva a doprava, doprava. When you say up is up and down is down. A to samé nahoru je nahoru, dolů, dolů. But every time more and more we are moving into times where left is not left anymore. Ale čím dál více se dostáváme do času, kde to není pravda, kde doleva neznamená nutně doleva. And right or up and down is not anymore what it used to be. Ani nahoru, doleva, doprava neznamená to, co to znamenalo. And when we change the rules, you have to be not only doing, but thinking, what am I doing? A tak když se změní ta pravidla, tak nestačí dělat, ale musíte přemýšlet víc o tom, co děláte. These are complex times, and we need to understand at least how to navigate these times where left is no longer left. Dnešní doba je komplexní, a tak se musíme zamyslet nad tím, jak se pohybovat v tom, když doleva neznamená nutně doleva. Because we are in a context of what
some authors say that it's a polycrisis. Protože jsme v době, kdy se tu vyskytuje něco, čemu říkají autoři polykrize. Where there's crisis everywhere in many sectors, families all over. Kdy jsou krize všude kolem nás, v mnoha sektorech života, v rodinách, všude kolem. And when you start researching about this crisis, A když začnete studovat o této krizi, you see some connections between this crisis. They're not isolated. tak vidíte napojení. Connected Vidíte, jak crisis. jsou propojené s jinými krizemi, že nejsou osamocelé, nejsou izolované, ale jsou propojené. And also, you can agree with me or not. I'm open to this. Můžete mi věřit nebo ne, But also Christianity and Protestantism and whatever the church is, we are in the Western countries. We are in a situation of decline. ale křesťanství, protestantismus v západním světě je na sestupu. And starting in the master, I told you before, A ta práce, o které jsem říkal předtím, one of the teachers said this phrase. tak jeden z učitelů mi říkal tuhle frázi. Do you want to translate? Nevím, jestli jsme svědky konce světa, ale aspoň to vypadá jako alespoň semifinále. Okay. So, and this was a conversation in a university where there's no church, no believing people. I mean, I could see the same things we talk about at church coming from a secular world. A tohle byl člověk z univerzity, který nebyl v církvi, takže stejné poznatky můžeme vidět i od lidí ze světa sekulárního. This was from a macro perspective. A to je, i když se koukáme zdaleka, z makroperspektivy, But if we go into the micro perspective of what we are going to talk about today, i zblízka o tom, co se budeme bavit dneska. we also find what I have called creative misfits. A také nacházíme to, co nazývám kreativními neposlušníky, nebo nezapadajícími. Díky. Okay, that word. Yeah. Basically, is what this again. This and what I'm doing here and here is also based on the research that I did in my master. Tohle to je celé postavené na výzkumu, který jsem dělal pro tu svoji práci. And creative people many times find it hard to find a place inside the church structures. A kreativní lidi často mají problém zapojit se v církvi v těch. I don't know if this has happened to any of you or some of you. Nevím, jestli se to stalo některým z vás. It has happened to me. Mně ano. And sometimes the church doesn't know how to deal with creative minds, innovative minds. A církev někdy neví, co dělat s kreativními myslemi. And sometimes they give us tasks that are fine to do this task, but they are like prepare a presentation or things that, yes, we can do it, but there's more potential that you are missing from these creative people. A tak někdy dostaneme nějaký úkol, zadání, ale často to bývá tak: vytvoř prezentaci, něco, co ano, můžeme to udělat, ale je to škoda toho nevyužitého potenciálu. But in these polycrisis scenarios, ale v této polykrizové době, nebo artists, designers and creatives can be path makers. Tak umělci, kreativci mohou být těmi, kdo vytvářejí ty nové cesty. For example, like the parables of Jesus, they are good starting from what's ordinary and accessible, leading people toward deeper truths about life, about kingdom. Například to můžeme vidět v podobenstvích Ježíše, kde pomocí těch podobenství, která jsou obyčejná, věci, které každý zná, se dostávají na hlubší pravdy a hlubší poznání. They connect beyond beliefs or backgrounds, opening questions where other ways of reaching people create distance or resistance.
A tak oni přinášejí, otevírají otázky, na které se v tom systému předtím neodpovídalo, kde se spíše mezi nimi stavěly zábrany. And artists and creative people are good not just creating events, but creating experiences. A umělci a kreativní lidé také jsou dobří v tom, že vytváří zážitky. And it's easier when you create experience to make people feel, understand and embrace truth. A když vytvoříte pro lidi zážitek, tak je to pro ně jednodušší z toho prožitku přijmout pravdu. Does someone disagree with what Je tu někdo, kdo nesouhlasí s něčím, co jsem říkal? No? Okay. Let's keep on going. Půjdeme dál. What I'm going to share is real examples Chtěl bych s vámi sdílet konkrétní opravdové příklady, of how we have applied creativity, design, arts, jak se dá použít kreativita, design a umění. always thinking about how to reach people, not just nurturing churches, but how we reach people who are outside. A jak mít pořád na mysli, jak to využít k tomu, abychom se dostali k lidem, abychom se jich mohli dotknout. So I'm going to give you 5 examples, Tak dám 5 příkladů real examples. ze života. Okay, the first one is maybe some of you know there's a church in Madrid called Tero. Možná někteří znáte v Madridu něco nazvaného Tero. Before of that, this church was called Salt. It's the church that we planted. Předtím se ten sbor jmenoval Sal, to je ten sbor, který jsme založili. And we created, we call it a type of church that we call it open church. A tak jsme vytvořili sbor, který nazýváme otevřeným sborem. We did only 3 sessions of open church Udělali jsme jenom 3 session otevřeného sboru, because they took us a lot of effort and creativity and resources to make it. protože nás to stálo hodně úsilí a kreativity to vytvořit. And at certain point we just couldn't go forward. A po nějaké době už jsme nedokázali pokračovat. Just to give you, for example, this was the second open church that we did. Toto bylo ta druhé setkání toho otevřeného sboru. It was not in a church, it was in a coworking space. Nebylo to v kostele, bylo to v coworkingovém místě. And we created one church service for dummies. A vytvořili jsme jednu bohoslužbu for dummies. What I mean with this is Pro that obyčejné lidi. we created the whole service not assuming that the people that were coming knew anything about church Takže or religion. celou tu bohoslužbu jsme strukturovali tak, že jsme předpokládali, že nikdo neví nic o církvi ani o náboženství. So we prepared I think there were 50 Bibles. Měli jsme tam asi 50 biblí. We talked with the pastor Promluvili jsme tam s kazatelem. and we asked, what verses are you going to talk about? A říkali jsme mu, o čem bude mluvit. He said Matthew, I can't remember, Matthew, blah, blah, blah. On říkal asi Matouš, už si pamatuju. And we highlighted the verses. A my jsme vzali ty verše. And during the service, at the prayer time, for example, the girl that prayed said, okay, praying means this. This is what means praying. A potom během té bohoslužby, například když mluvil o modlitbě, tak my jsme tam vysvětlovali, modlit se znamená tohle. And at the moment of the preaching, A když potom mluvil, když kázal, instead of saying go to Matthew 15:20, tak než aby říkal běžte do Matouše 15:20, the pastor said go to page 742. tak říkal běžte na stranu 752. Not assuming that anyone would know anything about what we were talking about. Nepředpokládal, že by někdo věděl, o čem mluví předem. And I forgot to say that at the beginning we gave each one of the assistants A na začátku, na to jsem zapomněl, jsme dali každému z těch asistentů. the Bible that it was wrapped. Okay. Jsme jim dali jednu Bibli, která byla zabalená. And we say, this is a gift for you. You can open it now.
A my jsme jim to dali jako dárek, můžete si to otevřít. read the text that we were talking about. Přečtěte si ten text, o kterém se budeme bavit. And at the end we said, if you want, you can just leave the Bible here or you can take it back home. Whatever you want is fine. We're fine with that. A pak jsme jim řekli, až budete odcházet, můžete si to vzít, nebo ji tady můžete nechat, jak chcete. So from the 50 Bibles, Těm návštěvníkům, jo. 30 went back. A tak z těch 50 Someone's biblí home. 30 si odnesli ti lidé. Like for me, these three events were like a ground zero for anyone to understand what is about church faith. The words that we usually use, but for someone who doesn't believe, is like nothing. They don't know nothing about it. A tak pro mě toto bylo vysloveně místo, kde jsem mohl začínat od nuly, z ničeho, protože pro nás často už máme nějaké ty vědomosti a zkušenosti, ale lidé, kteří přicházejí, často nemají vůbec potuchy nic o víře, o náboženství. And for us, it was in many areas I have experienced in my Christian life amazing things like never before, like opening these churches for people who were non-believers. A pro nás to byla úžasná zkušenost, že jsme otevřeli tu církev, ty sbory pro lidi, kteří tam normálně nechodí. The second community is a small group. It started in Barcelona. It was called Inspiración. Druhý projekt nebo druhý příklad je malá komunita z Barcelony, která se jmenuje Inspiración. And this group was a small group starting of mostly creative artists and designers in Barcelona. Toto byla malá skupinka, která začínala převážně z kreativních lidí a umělců v Barceloně. The big majority of this group, not the big majority. I was the only Adventist in this group. Já jsem tam byl jediný adventista v této skupince. Most of them, they were evangelical. Většina z nich byly z evangelikálních církví. My wife is evangelical. Stejně tak moje žena je z evangelikální And církve. she was coming to Barcelona to live when we got married. A ona se stěhovala do Barcelony, když jsme se vzali. And 1 year before, I wanted to prepare a place for her to feel comfortable, not just coming to an Adventist church, but I wanted her to feel in a place that she could feel. She's an artist, and I wanted her to feel in a nice way, not saying, "Oh, you're coming and then you're coming to my church." I wanted her to have a space. Předtím, než se tam přestěhovala, jsem chtěl připravit místo, kde by se ona mohla cítit pohodlně. Nejenom, že ji přitáhnu do našeho adventistického sboru, ale také na místo, kde ona jako umělkyně se bude cítit dobře. But I also became friend of all. This is me, by the way. I became friend of all of them. A také jsem se stal se všemi s nimi spřátelil. This was the moment where these two guys, Dave and Loida, got engaged. Tady vidíme na fotce moment, kdy se ti dva uprostřed zasnoubili. And at that time, I was starting with design thinking, as I was telling you before. Já jsem v té době začínal ten projekt, který jsem předtím říkal, design thinking. And I started using this tool. I don't know if you know, this tool is called Golden Circle by Simon Sinek. A tak jsem začal používat tento nástroj, nevím, jestli ho znáte, Zlatý kruh od Simona Sinka. It's a tool. I encourage you, any of you, to just or Google this or take a picture and try with yourselves to answer these questions. Why, how, and what? Rozhodně doporučuji, abyste si to buď našli na internetu nebo vyfotili, a když něco děláte, tak si zodpovězte tyto 3 otázky. Proč, jak a co? Apply it to your communities, A použijte to ve svých komunitách, but apply it to yourself. ale také na sebe. And make yourself the question, why I am here. A ptejte se sami na otázku, proč jsem tady? And ask your communities, why are we here? A ptejte se svých společenstvích, proč jsme tady? What is our purpose? Jaký je náš účel? The how means the strategy. How are we doing our purpose? To jak potom je o taktice, jak chceme naplnit ten náš účel. And the what means what specific actions are you doing that are resonating with your why?
A to co jsou potom konkrétní akce. Co děláte pro to, abyste naplnili to své proč. So I did this tool I used with from here almost 80% of the people that are here I did one-on-one workshops with them. A tak s většinou lidí z 80% z této skupinky jsme jeden na jednoho šli tady pomocí toho nástroje. And with the whole team. A i s celým týmem dohromady. And for 7 years I have experienced creativity, art and faith in a way that I have never done it before. A po 7 let jsem tam prožíval spojení kreativity a víry tak jako nikdy předtím. We started creating projects. Začali jsme vytvářet projekty. And for me the most impacting one was this one called The Flood. A pro mě ten s největším dopadem byl tento s názvem Povodeň. It's done by this girl, Loida. Ten vytvořila tato dívka. And she's a video maker. Ona je vytváří videa. Really talented. Really Opravdu talentovaná. And she recorded a new video clip. A tak natočila nové video. And she wanted to do a premiere of the video clip. A chtěla ten svůj klip někde pustit, premiéru. So I took this tool and I sat down with Loida and we started talking. A tak jsem vzal tento nástroj, sedli jsme si a začali jsme mluvit. And I asked, why is your video clip? What do you want to explain with your video clip? A ptal jsem se jí, co s tím chceš prožít, co s tím zamýšlíš. And she said, recently I have experienced a breakup, sentimental breakup. A ona říkala, že v nedávné době prožila rozchod. And I want to explain a chtěla vysvětlit, that if you want to heal from breakups, že když se chcete uzdravit po rozchodu, you need time. Tak potřebujete čas. You need time to heal the wounds. Potřebujete čas uzdravit ta zranění. And from here we said, okay, this is interesting. A od tohohle jsme se odrazili, řekli jsme si, to je zajímavé. And we started developing a whole experience. A začali jsme vyvíjet celý prožitek. Talking with expert psychologists. Bavili jsme si s experty z psychology. About what are the different phases of a breakup. O tom, jaké jsou různé ty fáze rozchodu. And all of these people that we are all Christians. A tito všichni lidé, křesťané. Where I work is a really we hired an amazing place to do an exhibition. Tak jsme si pronajali místo, kde jsme potom měli tu exibici. Talking around the breakups. Kde se mluvilo o těch rozchodech. We didn't have that much budget. A neměli jsme zase takový rozpočet. With low budget we did something that appeared in media the next day. A tak jsme si říkali, potřebovali bychom něco, co se objeví v médiích příští den. Talking about the different phases of a breakup. Bavit se o těch různých fázích rozchodu. And the final moment, the video clip. A nakonec by byl ten videoklip. Do you want me to put it? Chcete, abych vám to ukázal? It's a 7 minute, but I think it's worth. To 7 minut, ale stojí to za to. It's in Spanish, but I think you will understand everything. You don't need to understand. Je to ve španělštině, ale určitě to pochopíte. This is global. The video is muted. No, I think in the player. Okay. Yeah. Let me explain you some of the things because něco vám u toho vysvětlím. Anatomy of a breakup. Phase 1, waiting. První fáze je čekání. They were calling you by your number. Dali vám číslo. Phase 2, denial. Druhá fáze je smlouvání. Who left who?
Kdo opustil koho? Next phase, number 3, rage. Další fáze je vztek, hněv. The conversations that you don't want to have when you are in a breakup, you have broke up. Ty konverzace, které nechcete mít, když se rozcházíte. Saying stupid things that you know that you shouldn't talk about. Kde říkáte hloupé věci, které víte, že byste neměli říkat. Phase 4, Čtvrtá fáze, this woman there, ta žena, negotiation, tak tady je to smlouvání, begging people, please don't go. kde říkají prosím, nechoď. But if you go, A když půjde, don't come back. tak pojď zpátky. She's a really good actress, amazing. Dobrá herečka. People, we are trying to hide from her. Like, I don't want this to happen to me. Lidé se snažili schovat před ní. Phase 5, Pátá fáze, sadness. smutek. We were giving people an ice. It was melting in their hands. Dávali jsme lidem led, který se jim rozpouštěl v ruce. And this was the final message from the ice. Na něm bylo napsáno, že země And you je... could see it was almost like tears coming down. Bylo to jako slzy, co vám kapou z rukou. Phase 6 as acceptance. A šestá fáze je přijetí. The video clip.
So don't listen to what earth has to say. Earth is jealous of heaven. Jealous because it knows it's not even a star. Page 7, moving forward. 7. fáze, pokračování. You like it? Tady dopředu. Líbilo se vám? Now, Loida is finished a short video. Sorry. Loida udělala ještě jedno krátké video About death. o smrti. And we are now in the last brainstorming came up the idea of doing something like this in a tanatorio. I don't know. Say it. Same. A tak v posledně, co jsme brainstormovali, tak jsme se bavili o tom, že bychom udělali něco podobného v našem sanatoriu. And to attack the idea of death with what we know, but of hope. And this is something the last conversation was about this. We are still seeing if this is possible or not. Tak abychom zaútočili na tu myšlenku, na koncept smrti s nadějí a pořád ještě se o tom bavíme a diskutujeme, jestli to je dobrý nápad, jak to dopadne. Okay, next project is Lanzarte. Další projekt je Lanzarte. Inside Inspiración. Uvnitř v té skupince Inspiración Something came up. Vzniklo něco. And at some Thursdays at home, a nějaké čtvrtky, když byli doma, we started doing open mics. Tak jsme začali dělat otevřené mikrofony. Stand-up. We started being 5. Začali jsme v 5. It moved to 10. Potom to bylo 10 lidí. It moved to 25. Potom 25. 40. 40. We started asking churches to allow us to have this. Začali jsme se bavit s kostely, jestli to tam můžeme uspořádat. At that time, I also was helping with these design thinking tools. I told you how to make it go forward. Já jsem mezi tím pracoval na tom design thinkingu. They open us jewelries for free to do it there, open mics. Potom nás někam... Jewels. Jasně. Potom jsme tam měli duely, kde nás to nechali pořádat zadarmo. And everything it was under one simple concept. A všechno to bylo pod jedním jednoduchým konceptem. For 2 hours or 3 hours, za 2 nebo 3 hodiny, we eliminate the concept of failure. Se zbavíme konceptu selhání. No failure. Žádné selhání. So when you eliminate this concept, a tak když tento koncept eliminujete, it's not about the performer, tak to není o tom účinkujícím, it's about the public. Je to o té veřejnosti, supporting the performer, která ho podporuje toho. And some people, Christians, were coming up and singing Christian songs. A tak někteří křesťané tam chodili a zpívali křesťanské písně. And non-Christian people were coming out and doing their own performances. A nekřesťané tam chodili a dělali své vlastní vystoupení. And the responsibility was from the crowd that we were there. A ta zodpovědnost byla na tom davu, ti lidé, kdo tam byli. In every Lanzarte we had like 10-15 people praying for that moment for that people. A pokaždé jsme tam měli 10 až 15 lidí, kteří se modlili za tu celou akci. Until one day they offer us a place for 150 people for free. A jednoho dne nám nabídli místo pro 150 lidí zadarmo. And this is the moment of 150. A tady je ten moment s těma 150.
This is the video. Bylo krátké video z té události. And we did it 2 times at that place. Tam jsme to dělali 2krát na tom místě. And this is one of the learnings I will share afterwards. There was a moment where we thought this was getting too big. We couldn't even handle it. A tak se nám jednu dobu dokonce zdálo, že je to už moc velké, že už to nezvládáme organizovat. So we have discussions in the group and we decided not to go forward. A tak jsme se bavili v té skupině a nakonec jsme se rozhodli nepokračovat dále. Some of us, we were saying we should go professionals all the way with this. Někteří v té skupině říkali, pojďme to udělat profesionálně, But not everyone was on the same page. ale nebyli jsme všichni na stejné vlně. So we didn't move forward. Takže jsme nepokračovali. Next is called Clam Fest. Další je Klamfest. And this is my current church in Barcelona, a church that we have planted. Tohle je můj současný sbor v Barceloně, který jsme tam začali. There was one of our members, also part of the band, Jeden ze členů, který je také součástí kapely. who was 40 years old, I remember, Bylo mu 40, jestli si pamatuju. who suddenly had a heart stroke and died. A měl infarkt a umřel. It was a huge impact for the community. Byla to obrovská rána pro to společenství. The family was in need of this one salary. A i ta rodina potřebovala jeho vlastně příjem jim chyběl. And it was something really that was grieving for all of us. A pro nás, pro všechny to bylo bolestivé. So we decided to create a festival, A tak jsme se rozhodli vytvořit festival. and all the money that we gathered, we would help that family with whatever we could. A peníze, které se tam vyberou, tak jsme dali té rodině, aby se jim And we have pomohlo. been doing this 2 years. A už to děláme druhým rokem. So for me, it's also, it's not maybe as fancy as the other things, but for me, it's like how the community responded to something that we were struggling. A tak pro mě toto byla odpověď na to, jak si poradit s něčím, když se s něčím potýkáme. And the last project that I want to share, A poslední projekt, který bych chtěl sdílet, it's called Central Arts. It's my current project. se jmenuje Central Arts, můj současný projekt. Yeah, and this is a project that is a mission that started in Switzerland. A tento projekt začínal ve Švýcarsku. And in order to start it in Barcelona, they said to me, they invited me to go to Switzerland A než jsme ho začali v Barceloně, tak mě pozvali do Švýcarska, to see how Central Arts was creating this event called Expo 25. Was not the creator. They were in charge of all the creative area of this festival. Pozvali mě, abych viděl, jak to tam probíhá u nich, té kreativní oblasti. And they gave me a backstage pass. Dali mě vstupenku do zákulisí. And I went all over the Congress, the 4 days, asking questions and knowing people and so on. A tak jsem to tam procházel, ptal jsem se lidí, jak to funguje a tak dále. And each night of this event, A potom každou noc, každý večer této události, there was a concert with a topic. tam byl nějaký koncert s nějakým tématem. One of the nights, the topic was peace. Jednu noc to byl mír, to téma. And I saw a woman that came with a case, an instruments case. Viděl jsem tam ženu, která přišla s obalem na nástroj. She opened it, Otevřela ho and it was this object. a byl v tom tento objekt. What do you think it is? Co myslíte, že to je? Violin? A strange violin? Divné housle. It is a violin, yes. Ano, jsou to housle. The question is not what it is what is it made for or made it from. Otázka není, co to je, ale z čeho to je vyrobené. Is that concrete? Close. Z betonu, to je blízko.
What do you think is this? Co myslíte, že to je? Stone? Kámen? What you see up here, it's a bomb. To, co tam vidíte, je bomba. A bomb that fallen, a Russian bomb fallen in Ukraine land. Ruská bomba, která dopadla v Ukrajině. And Central Arts with another organization called Art Helps. A ty Central Arts mají iniciativu, že umění pomáhá. They went to Ukraine Šli do Ukrajiny and they turned pieces of war, pieces of massacre a tak ty různé objekty válečné, které sloužily k masakru, into instruments of peace. měnili na instrumenty míru. And they were playing in a concert for peace. A potom hráli na tom koncertě pro mír. At that time, I was considering if I wanted to get involved with Central Arts or not. A jednou, když jsem se rozhodoval, jestli se chci zapojit s těmi Central Arts do něčeho, But for when I saw this and some other examples that they showed me, it was for me, okay, this is the way. ale potom, když jsem viděl všechny ty příklady, co se tam děje, tak jsem si říkal, ano, tohle je to pro mě cesta. For me, this is the way I want to talk about Jesus in today's society, Tohle je způsob, jakým chci mluvit ve dnešní společnosti o Ježíši. with messages of peace, social justice, and reject to war. S poselstvím o míru, o sociální spravedlnosti a odmítat válku. So these are the examples. How do you feel about them? Tak tohle byly nějaké příklady, jak na vás působí, jak se cítíte. You'll have a moment of Q&A, Bude chvíle na otázky, but I want to share what worked ale chtěl bych sdílet, co fungovalo, of our experience, what didn't work, co nefungovalo and what we learned. What so- did we learn from all this? a co jsme se naučili. And what worked was that most communities started with a small group. Co fungovalo je, že většina těch společenství začínala v malých skupinkách. Of committed people, Lidmi, kteří byli zapálení, but they were like really had a lot of creative energy and wanted to do things together. měli hodně kreativní energie a chtěli společně něco tvořit. The second, I call it from altars to tables. Tu druhou myšlenku nazývám od oltáře ke stolu. Our main place of sharing, talking, discussing, opening Bibles was around a table. To místo, kde jsme hlavně tvořili a diskutovali a domlouvali se, byl stůl. And not now, but in some moment, take a look at the Bible or ChatGPT A teď ne, ale někdy potom se koukněte do Bible and ask how many times you see Jesus in a synagogue and how many times you see him in a table sharing food with someone. nebo se zeptejte umělé inteligence, kolikrát vidíme Ježíše v synagoze a kolikrát ho vidíme u jídla, u stolu. And you will make your own, have a thought about that. A zamyslete se nad tím. Another thing that worked really well Další věc, která fungovala velice dobře, is to share honest stories. je sdílet upřímné příběhy. In Inspiración, we spent 1 year, each week, each one of us explaining their own story. V té skupince Malé Inspiracio jsme strávili první rok tím, že každý týden jeden z nás sdílel upřímně svůj příběh, Before doing any project. než jsme se vůbec začali nějakým projektem zabývat. In the project that I'm starting, I started in February, Central Arts. A v tom projektu, který dělám teďka od února, Central Arts, Next March 17th is our first event. tak teďka za asi 2 týdny je náš první událost. And we have invited a really renowned Christian, well, people don't know that he's Christian, but a Christian artist in Barcelona called Jericho. A my jsme pozvali jednoho velmi známého křesťana, není známý jako křesťan, ale v Barceloně jmenuje se Jericho. And he's going to explain in front of 40 people, Christians, not Christians. A on bude před 40 lidmi zhruba, křesťané, nekřesťané, vysvětlovat His story with God, childhood and cancer. bude mluvit o svém příběhu s Bohem, s dětství a rakovinou. And sell also his merch. And we are bringing there also
curators to help him improve his work. Také tam bude prodávat svoje merch a, a bude tam mít, také mu chceme pomoct s tím, aby měl větší dosah. This is his shirt. Tohle to je jeho I was vesta. not expecting to do this, okay, but, Nečekal jsem, že tohle budu dělat. and I really like it. Tak tričko je od něj. Velmi se mi líbí. I personally really like it a lot. So next 17th we are starting Central Arts with this guy. Takže 17. března tam začínáme s tímhle člověkem. Another thing that worked was leaders as facilitators. Další věc, která nám fungovala, bylo vedoucí jako zprostředkovatelé. I don't know if you are familiar with this concept. Are you familiar with facilitators? Nevím, jestli znáte tenhle koncept facilitátorů, zprostředkovatelů, možná uschopňovatelů. It means being the one enabling the community to do. Remember that why, how, what we said before? You say, okay, what is our purpose? What do we want to do? And me, as a leader, as a facilitator, I help people to make it happen. O to, že jako vůdce v tom společenství jste ten, kdo ty lidi umocňuje, zeschopňuje k tomu, aby mohli oni dělat ty věci. This means working one-to-one with To people, znamená hodně práce jeden na jednoho, working as a collective, práce společně v kolektivu and also knowing what is going on in society, active listening in order to know where are you and what do you need to do. a také vědět, co se děje ve společnosti, naslouchat, vědět, kde jste a co je potřeba udělat. Another thing that worked was a feedback culture, Další věc, která fungovala, byla kultura zpětné vazby, where everything that we did, everyone, we constantly were giving each other feedback, what went well, what didn't went well. a ať jsme dělali cokoliv, tak jsme si neustále dávali zpětnou vazbu, co fungovalo, co ne, co by se dalo zlepšit. Okay, I do this one. We stop for a break and then go with this only. I have only 3 or 4 more slides. I can just finish and then we do a Q&A afterwards. Okay. Přestávka Are bude you za bored chvíli. so far? Or is it? Jste znudění, unavení, Okay. ne? Dobrý. I prefer to ask and finish with this, and then we have a Q&A where you can ask whatever you want, and I will try to Rychle dokončíme tuhle část, pak budou otázky a Sorry, přestávka. the feedback culture is repeated. What didn't work Takže co nefungovalo, is I call it creative chaos. já to nazývám chaosem kreativním. It was sometimes hard to align creative minds. Někdy to je Together. těžké, aby se kreativní mysli dokázaly shodnout. Time schedules is always hard to deal with these profiles. Vždycky je složité naplánovat si společný čas. Also, we had some artistic tensions. A také jsme tam měli jisté umělecké napětí. It's many different personalities, and you have to be able to navigate, to understand, and to deal with sometimes really hard situations. Mnoho různých osobností a vy to jako vedoucí musíte nějak zvládnout a dát dohromady a vyvstává tam spoustu složitých situací. Also, a structural friction with church, with system church. Taky jisté tření s církví, s organizačním. It's very hard with groups like these churches planted, or with these groups. Someone bringing a pastor is really difficult. Or the profile of pastor that we might be needing is what I said before, like a facilitator. And there are not that many pastors. We found some, but it's not easy to find. Pastor is a facilitator. Sehnat do takovéto kreativní skupinky pastora, který je správně nastavený, aby tam byl schopný právě toho zmocňování, může být velmi těžké. My jsme ho naštěstí našli. Finally, an unclear identity. Remember this why, how, what? Pamatujete si na to, proč, jak a co? Tak nejasná identita je ten, co nefungovalo. At some point, there were people not having really clear what we were doing, and sometimes there was a big misalignment and a lot of time invested
and working things. Občas se nám stalo, že nerozuměli všichni plně jasně tomu, co, proč a jak děláme, a potom z toho vzniklo hodně zbytečného času stráveného tím, že jsme to museli vyjasňovat. And finally, two last slides, what we have learned. A tak nakonec, co jsme se naučili? Like a key factors needed to create these communities are God, time, when I mean time means people, A tak attitude and ability. ty klíčové faktory, které jsou potřeba k tomu vlastně cokoliv udělat, je Bůh, čas, a čas znamená lidi, a potom ten postoj těch lidí a schopnosti. Wise discernment, what I mean is, as you saw, there were some times that we decided to stop. And it's also, I think, is something from our times that we are, in the past, we were used to projects that lasted 20 years, 30 years. In this case, we learned that there's sometimes that certain activities need to be done once, free, and then done. A druhá věc je moudré rozhodování. Dříve často ty aktivity se plánovaly tak, že budou trvat 10-20 let. A dnes je důležité si uvědomit, že některé věci můžou být třeba jednou, dvakrát, třikrát a pak už se nemusí opakovat. Also creative precarity, and this is accentuated by AI and new technologies that are emerging. A pak je tady také umělecká, to slovo neznám, ale je to o problémech s umělou inteligencí a finančních, go on, Yeah, many artists, they had to decide between having a current job working and then having the creative job, and then many times they were not doing enough money, so they had to go full time with their regular job. We found this a lot of times, and now what we are doing now, we are trying to tackle this problem. Často máme problém s tím, že lidé, kteří jsou umělecky založení, nemají dostatečnou finanční stabilitu, aby mohli pokračovat ještě ve svém volném čase práci na těchto projektech. Another thing I have been talking a lot about design, design thinking, like design methodologies. They have been, structural in how we have been developing these new projects. It was thanks to these tools. A potom tam jsou také nástroje, které používáme. Do you mean these like specific? I'm not sure. Yeah, if you just go Google and ask design thinking tools or strategic design, you will see already plenty tools that can help you in order to create better communities, better events, a lot of things. Hodně jim pomohly nástroje design thinking. Když si to vyhledáte, tak vám to Google vrátí a hodně to používali, pomohlo. And last slide. This is connected with something I said before, but it's called design endings. A ještě tohle je propojené s tím, o čem už jsem mluvil, designové zakončení. We are used to, everyone wants to create the new startup. Everyone wants to do something new. Každý chce dělat něco nového. But when is the time to close that startup or to finish that, it's taboo. No one wants to talk about this. Ale když je čas to ukončit, tak o tom nikdo se bavit nechce. But if you take this as an opportunity of learning, of knowing what didn't work, and you made a healthy process of ending things. Takže pokud k tomu přistoupíte jako k něčemu, z čeho se můžete poučit, můžete i začít plánovat, jak to udělat dobře, ty konce věcí. It will help you in your next project. Pomůže to vašim dalším projektům, in a better way. Aby potom skončili lépe. Last two things, beyond growth, this means we should have metrics beyond just only baptisms or people attending to event. And in our case, we were sometimes creating even new KPIs and new ways of analyzing if what we were doing was
we were in a good direction or not. Další tady ten oblast je více než růst, abychom neměřili úspěch jenom pomocí křtů a vytvářeli si nové metriky, jak si ověřit, jestli to, co děláme, funguje nebo ne. My jsme během toho dělali mnohokrát. And the last point is you all know Gaudí. Znáte Gaudího? You know Sagrada Familia in Barcelona? Rodina v Barceloně. Someone doesn't know Sagrada Familia in Barcelona? Někdo to neznáte? For me, the most amazing thing about Sagrada Familia is not only Gaudí being able to think that. A pro mě to nejzajímavější, nejdůležitější není jenom to, že Gaudí byl schopný přemýšlet, but also finding the client and the community ready to accept an idea like that in the 19th century. Ale to, že v 19. století byl schopen najít klientelu a zájem o to, co dělali. Probably Sagrada Familia is the most iconic building in whole Spain. A ta Sagrada Familia je asi nejznámější budova v celém Španělsku. And it's a combination of art and faith. A je to kombinace umění a víry. My wish is that our churches were places to allow new Gaudís to create something new. A tak moje přání je, aby naše církev, naše sbory byly místy, kde mohou lidé vytvořit něco nového. I don't know what you think about this, but this also makes us think of how are we working as communities to make this happen. Já nevím, co si myslíte o tomhle, ale i díky tomuhle přemýšlíme, jakým směrem chceme tvořit a to, co děláme. So this is what I had. Now we can do break. After this one, we can go with a Q&A where you can ask me anything that you want and let's see how it goes. Okay? Takže tohle je pro teď všechno. Teďka bude krátká přestávka. Tak přátelé, čas se naplnil a přišla ta nejzajímavější část, kdy se to, co zaznělo od Alvara, protne s naší českou zkušeností našich sborů. Doufám, že jste si připravili zajímavé a pikantní otázky. První otázka. Asi mám říct česky i anglicky? Jak chceš. Okay. So I wanted to ask about how do you deal with the maybe clash of more conservative members of the church, and how do you make sure that the events don't make them offended, or do you not care and just tell them deal with your stuff, or how do you maybe even when you think that something the artists are coming up with is very controversial, how do you navigate that dynamic? Jak se vypořádáváš s více konzervativní částí sboru, členy, nebo jak by si poradil těm kreativcům, těm umělcům, aby si s tím poradili, nebo jestli to úplně ignorovat? Yeah, good question. Okay, in anything that we do, we try not to offend anyone. This is not what we plan to do. On the other side, you see that I've been, I don't know if cokoliv děláme, tak se snažíme neurazit, nepohoršit. You have seen what I was explaining here, that has been a process of learning from every project that we have been developing. We have been learning about how to deal with critics, how to accept, but say, okay, accept, but I'm going to do this, not looking to harm you or to, but I was having a conversation before with Peter, he was around here. The goal is not creating new churches, it's creating communities of creative who feel that they don't have a space in churches. I explain myself. Takže už i jak jsem tady ukazoval, tak se učíme z těch zkušeností, také se učíme, jak přijmout tu kritiku, i když třeba těm lidem řekneme,
slyším to, co říkáš, my to nutně nezměníme. A další věc je, že se nesnažíme, naším cílem není vytvářet nutně nové sbory, ale nové prostory, nové skupinky pro lidi kreativní, kde by se mohli potom kreativně zapojit, vyžít. So it's hard, it's not easy, but I try not to be judgmental to anyone and talk to people when they have judgment. Remember that we were saying why, how, what, to go to them and start asking them questions. A tak není to jednoduché. My se snažíme nikoho nesoudit a potom, když lidé soudí nás, tak se snažím s nimi mluvit. Jdu na to i taky s těmi otázkami proč, jak, co, abych zjistil, odkud oni přicházejí. I'm going to talk, my background is Seventh-day Adventist, and the thing is, when I've been talking with conservative parts, I challenge, do you think that the founders of the Adventist Church were innovative, were creators, do you think that or no? Já jsem adventista a tak když se bavím také s těmi konzervativnějšími členy, tak je vyzývám k tomu, co si myslíte, ti zakladatelé církve byli spíše inovátoři nebo ne? And there we find a way of conversation because I think that Adventist at the core is creative, is innovative, it's at the forefront of the society. And many times the Adventist church that I find sometimes is a church that is not in the forefront, sometimes is in the back. Tak u tohoto tématu většinou najdeme společnou řeč, protože já jak vnímám adventisty, tak jsou to lidé kreativní, inovativní, kteří by měli být vepředu společnosti ve věcech, ale často to, co vidím, je naopak, že jsme někde velmi vzadu. And one more example. First time that Jesus came, the person who allowed to create a path for Jesus was John the Baptist. Okay? A další příklad, který používám, je, že při prvním příchodu Ježíše jeden člověk, který vlastně mu umožnil tu jeho práci tady vykonávat, byl Jan Křtitel. And John the Baptist, he was from the tribe of the Levites. The tribe of the Levites were the people who were needing to stay in the temple and take care of the temple. A Jan Křtitel byl z kmene Levitů, což byli ti, kteří se měli starat o chrám, zůstat v chrámě a tam pracovat. But he had to go to the desert, out of the temple, to create something new, to create the path for Jesus. Ale Jan Křtitel odešel do pouště, aby tam vytvořil něco nového a tím umožnil cestu pro Ježíše. My question is, if we want to prepare the way for Jesus in the second coming, what paths do we need to make and to where do we need to go in order to create these paths? And I think creativity and arts are a possible answer for that. Tak moje otázka je, jakou cestu musíme vytvořit pro Ježíše před druhým příchodem a jaké jsou ty cesty, kterými se musíme vydat. A myslím si, že umění a kreativita jsou odpověďmi na tuto otázku. So I have a question that's slightly connected to this, and it's about the metrics. You said that baptisms and growth of the church doesn't really cut it. So what does? What works? Is it like numbers that we see like on Instagram, or people that actually come to church? Yeah. Druhá otázka je trochu spojená s tím, je to o těch metrikách. Pokud to není jenom o těch křtech, tak čím dalším se to dá měřit? Jsou to lajky na Instagramu, na sociálních sítích, nebo čím se to vlastně dá měřit?
I understand that churches many times need baptisms or members in order to show that if it's working or not. This is my opinion. Churches are not like companies that you have. It's not only just there's some intangibles that they are not only like a very clear metric. Sbory a církve často potřebují křty a členy k tomu, aby měli nějaké konkrétní věci, které mohou vykazovat, ale církev ani sbory nejsou jako společnosti a často je to o těch neuchopitelných věcech, které nejdou nutně napočítat. It's more about the qualitative, not only the quantitative. It's about the people that come and how do we measure? I mean, if someone that comes to our place feels like this is a place that they can belong. And to do this, in many cases, we have opened the conversation in the very same place, asking, for you, how would you feel that this is a place for you? And if we have the information from everyone, we can start thinking about a metric that would fit for us, not for maybe someone else, someone for us. So this is an example of creating new metrics to foster the community. Není to vždycky jenom o těch číslech, ale jeden příklad bylo, že ti lidé třeba přijdou a cítí se v tom společenství dobře, to se těžko dá změřit nějak číselně a tak jsme třeba se ptali těch jednotlivých lidí, jak se tam cítí, případně jaké by to mělo být, aby se tam cítili dobře a bezpečně. A potom z těch průzkumů vytváříme nové právě metriky, které můžeme vlastně měřit, jestli se nám daří ty naše cíle. Just to give you one more metric, we detected that is very typical when you create this type of events, artistic, creative events. We call it the Adventist tourist. People from other churches that they come to the event to see what is going on. Jedna metrika, kterou jsme vyvinuli, kterou nazýváme adventističtí turisté. To jsou lidé z jiných církví, kteří se přijdou podívat do adventistických sborů. So we detected these profiles and we said, you are welcome to come, but come with someone else. Or if you are sitting in a chair and you see someone who you don't know, please stand up and allow people to sit up, because we are doing this for people who are from outside the church. Oprava moje z jiných adventistických sborů, že přicházejí. A potom, když tyto lidi vidíme, tak je poprosíme, pokud přijdete, tak přiveďte někoho sebou, anebo pokud přijdete, ale není dost míst, tak to místo uvolněte, pokud vidíte, že tam je někdo, kdo není z té církve. Není to tedy z jiných církví, ale z adventistických sborů. Turisté. Remember this that we said? What is the purpose of the thing that you are doing? And if you know the purpose, you know the mission, and then you know how you are going to measure. And maybe sometimes it's going to be needing baptisms, but you have to be clear and to even create new metrics of what you want to achieve. Pamatujete na tohle? Proč to děláme, jak a co? Tak pokud v tom máme jasno, tak nám z toho budou jasné i ty cíle, které potom můžeme vymyslet nějaký konkrétní metriky, jak je měřit. A někdy to můžou být ty křty a někdy to může být něco jiného podle toho, co je naším cílem. Než vymyslíte další otázky, a mě by zajímalo v rámci nějakého učednického procesu, toho, kdy člověk poznává Pána Boha, postupně se k němu dostává, je zapojený podle darů a tak dále, jestli máte nějaké jako kreativní aspekty nebo kreativní služby, které implementujete přímo do toho procesu učednictví. So in the process of discipleship,
as the newcomers learn more about God and get closer to Him, do you have any specific creative or art-related processes that you implement as a part of the discipleship path? Or yeah, this tool that I already told you, this person, this, we did with each one of them this tool, and we were working on why do these people exist, what do they can do, how it's like, what is the, imagine like, what is the strategic part? For example, my masters or my learnings, this is the how, and the what is, what are you doing? You know, I did maybe during the time that I was with Inspiración, I did like 40 workshops like this, one-to-one, trying to find where they, what, not only what they can do, but their purpose. And I can tell you that many of them, their purpose that we found, it's still many times in their Instagram account saying what they do. They have a line there brought from these workshops. So I think that tools like, for example, this one are really valuable and helpful to, sorry, I didn't translation, but are really valuable. Takže opět se vrátíme k tomu nástroji to proč, jak a co. A s těmi lidmi v této skupince to procházel asi 40krát jeden na jednoho. Začíná se u toho, kdo ten člověk, jaký vnímá svůj osobní důvod, proč nějaké svoje poslání. Potom se dostaneme k tomu, co umí, ať už je to třeba jeho zaměření ve škole studijní nebo pracovního schopnosti. A z toho se vybuduje nějaká ta strategie a potom následují ty konkrétní věci, co by mohl dělat třeba právě v té skupince, v tom společenství. A ještě něco hledá. Něco pro více kontextu. Tato je prezentace z mojí závěrečné práce doktorské. Okay, for the thesis, this is out of the presentation, but for my thesis, I developed this tool. I call it Jesus as a systemic ladder. Okay, what is this tool? For me, faith is like stepping into the dark, into the unknown. Okay, and now I will give you for a translation. I try to break down Jesus into different layers in order to reach people from more evident to more faithful. Okay? A tohle jsem vytvořil jako součást své závěrečné práce při studiích. Pro mě je víra hodně, se podobá tomu, jako sestupovat do neznáma, do hlubin. A tak jsem vytvořil tady Ježíše jako takové schody nebo žebřík do hlubin, kde nahoře začíná ten více takový ten opravdový nebo dokazatelný Ježíš a čím sestupujeme níže, tím je to více o víře. I have tested this tool 10 times so far with people, not believers, and saying, okay, first step, historical Jesus. This is a fact. This is that Jesus existed. It's not arguable. It's a reality. But we can go into restoring Jesus, meaning like how he was, for example, in a society where women and children were left behind. He was with women, he was with children, he was restoring people in the society who were left behind.
pedagogical Jesus is Jesus from a perspective of he's, like, for me, the perfect teacher of how explaining complex things with simple parables, for example, or how making a lot of questions in order to reach to the places that he wanted to reach. Tak nahoře úplně to začíná historickým Ježíšem. Ježíš je historicky jasně prokazatelná osoba, že existoval. Tam se není o čem moc diskutovat. Ale ten další úroveň je Ježíš, který nevím, jak to říct. V té společnosti byly například ženy a děti velmi dávány stranou. A u Ježíše vidíme, že přichází a zapojuje, věnuje se jim, dává jim opět nějakou hodnotu, zapojuje zpátky do té společnosti. A ta třetí úroveň je o jeho učitelství nebo o tom jeho učení i o tom způsobu, kde například tím, že hodně klade otázky, tak ty lidi vede k tomu, aby se dostali k té správné odpovědi. Just to finish that, like every step is like a more gradual into knowing Jesus in a whole level. For example, Jesus as a leader. With this assumption, I've come to people from business and saying, how many people do you have in your company? I don't know, 200 or 500? Okay, Jesus started something with 12 people, and now today in the world are 2.8 billion. Maybe there's something about how to create communities that maybe will be interesting for you and your company. What do you have to say about this? You know, like things that come by their own logic. And just to finish, for me, stepping into these areas is doing what Soren Kierkegaard, a philosopher, says a leap of faith. You have to, in order to do this, you have to believe in that. And I'm assuming that people sometimes this is hard for people to believe, but this is a part of a journey for people. And I have tested this 10 times, and in many cases, some of this happened to me that a girl came and said, "Okay, I want no one talked to me about this Jesus. I want to know more about this Jesus." Takže jak potom postupujete po těch schodech dále dolů, tak se dostáváte blíže a blíže k tomu poznáváte Ježíše. Například Ježíš jako vůdce, dejme tomu se bavím s nějakým vedoucím ve firmě a zeptám se jich, kolik má vaše firma zaměstnanců, oni řeknou 200, 500 a já jim ukážu, Ježíš začínal s pár následovníky a dneska jich má 2,8 miliard. Takže možná se i v tomhle můžeme od něj něčemu naučit. Ty kroky, jak jdeme hlouběji a hlouběji, tak jsou tam více o krocích víry a o tom, že to není jenom logické, ale je tam potřeba zapojovat více a více víru. Ten model už použil asi 10krát s různými lidmi a setkává se s tím, že lidé přišli, že toho Ježíše znají právě jenom třeba v některých úrovních a potom ho poznávají dále. Yes, one more thing that I have this presentation. Okay, we all know that we say that Jesus is the head of the church. Okay, another tool that I developed is called Jesus as a head of the system. I analyze what different types of systems do we have in our bodies, and I detected, thanks to the Encyclopedia Britannica, like I think we're 12 types of different systems in a body. So from there, I analyzed every single system and I started asking questions about how the body should work. Také další věc, kterou mám v prezentaci, často se bavíme o Ježíši jako o hlavě toho církve, toho celého systému. Tak jsem zpracoval s pomocí encyklopedie 12 různých systémů v těle a kladu si u každého otázku, jak by měl ten systém fungovat a jak to můžeme zapojit potom v té práci.
this is the final thesis I presented in a jury, in front of a jury, and it was really scary for me to do it. And here I'm still alive. A tuhle prezentaci jsem měl před tou porotou, nebo jak se tomu říká, u té obhajoby, a bylo to velice děsivé pro mě, ale přežil jsem to a jsem tady. Hold on a second. Here. This is the main key of my thesis. I wrote Jesus makes societies go better. If we got Jesus to the core, society still today say not, sometimes they say no to church, but they say yes to Jesus. So Jesus for me is the strategy and it's everything. When you go with Jesus, it's everything changes. And this is what I presented in front of all these people. Jádrem té mojí práce je, že surový Ježíš, nespracovaný, znamená lepší společnost. Často se setkáváme, že lidé nesouhlasí s církvemi, ale Ježíš a jeho to opravdové, to jádro, co on říkal a zastával, to s tím ani lidé často problém nemají. Takže já jsem tam šel obhajovat to, že Ježíš sám o sobě, nebo surový Ježíš zlepšuje společnost. That's it. Někdo dalšího dotaz? Ještě se nebojte toho. Využijte ten čas s Alvárem, dokud ho tu máme. OK. How do you implement artificial intelligence to your creative workflow? How to apply AI into creativity? Jak zapojuješ umělou inteligenci do svého kreativního postupu, fungování? AI is a tool. It's a tool for that there's so much going on with you remember that I put in the slides how creatives are struggling with some, I said it before, financial problems. I think that in many cases, I've already started to see how is this impacting on people having less jobs and so on. It's on one side, I have used it and it's a really amazing tool. On the other side, it's changing how the creativity is and the industry, like in many ways. And it's an opportunity for many people, but it's also a threat. I don't have a clear understanding, and I think we all don't have a clear understanding of what is coming with AI. Takže umělá inteligence je nástroj. V minulosti už jsem ho někdy používal k různým projektům. Na druhou stranu už jsem i mluvil o tom, že umělci mají často problém s tím finančně vyžít a tohle rozhodně nepomáhá. Na jedné straně to umožňuje mnoha lidem něco realizovat, na druhou stranu to může způsobovat tyhle problémy. Není to něco, co mám vyřešené, ani to není problém, který jako společnost úplně má všechny správné odpovědi. It's a complex question. We are now living it. It's very hard to see. Je to komplexní otázka. Uvidíme ještě, kam se to vyvine.
I wanted to ask, it's connected to the finances part, is like, do you support some of the artists financially, or on the other side, do you charge as someone who helps the artist to create their vision, or do you make the events free so that more people can come, or on the other hand, do you, how do you deal with finances with these events that are like supposed to be Christian, supposed to support the artists? Chtěl jsem se zeptat o té finanční stránce, jestli ti umělci si účtují něco za to, že s tebou pracují, nebo naopak ty jim něco účtuješ, aby si jim pomohl nalézt tu vizi i s těmi událostmi, jestli je přístupně zadarmo, aby se tam dostalo co nejvíc lidí, nebo naopak mít vstupné, aby se podpořili ti umělci, jak se s tou finanční otázkou celou vypořádat. Okay, as I told you before, I'm starting this new project called Central Arts in Switzerland, and we are learning from what they did. They have what is called Friends of Central Arts. Is a huge amount of creativists that they work in the projects that Central Arts does, and they get paid for the work that they do. Maybe they're going to get a little bit less than what is maybe the market or not, but they're paying in a fair way. Jak už jsem zmiňoval ten projekt Central Arts, jak ve Švýcarsku, tak my teďka to rozjíždíme ve Španělsku a tam je ta veliká skupina umělců, kteří pracují právě pro ten projekt a jsou za to placení. Možná někdy to je méně, než by dostali na trhu, někdy to může být srovnatelné, každopádně jsou za to placení. And this last week we had a meeting with the biggest Protestant organization in Spain that talks directly with the government. A teď v týdnu jsme měli setkání s největší protestantskou organizací ve Španělsku, která potom jedná přímo s vládou. To create an event for 2027. It involves 4 processes, a big project, and we gave a budget talking with the artists saying how much do you need to do this or that, and with the whole budget we presented to the client, and the client said yes to everything. A prezentovali jsme jim projekt na rok 2027, bavili jsme se předtím s těmi umělci, kolik budou potřebovat, jaké rozpočty, dali jsme to dohromady a potom jsme to prezentovali té organizaci a oni nám na všechno vlastně kývli. And with this, as Central Arts, there's one part, me as a person and my mission. My mission is going to charge a little bit for the process of management, but mostly of the money is going to go to the artist. A moje role v tomhle, já si za to budu něco málo účtovat, abychom to mohli organizovat, ale většina těch peněz naším cílem je, aby šla právě za těmi kreativními lidmi, aby za to byli zaplaceni. So yeah, even though there's AI, there's sometimes opportunities to be working the creative side. A tak i když umělá inteligence přichází, tak pořád jsou příležitosti. So if I understand it correctly, you take artists from different churches and create a community, and then you look for churches, organizations, and find clients to create creative projects for them, and then they can pay the artists. Okay. Takže jestli tomu rozumím, tak najdeš umělce z různých sborů, z různých komunit, dáš je dohromady a potom pro ně najdeš ať už sbory, církve nebo nějaké společnosti, které jsou ochotné jim zaplatit za nějakou práci. This is what from Switzerland they have been historically doing, and in 1 month this is what we have started to do also in Barcelona. Jo, takhle to funguje v tom Švýcarsku a i to takhle plánujeme, začínáme právě ve Španělsku. From my side, is there any other question? Otherwise, down here can talk anything that you want. From my Další otázky?
A jestli ne, tak Yeah. Just before this, this is what we did today. And this is my current project that I'm running. And as I told you before, in December, I quit my job and I have decided to go all the way with this project. Tady můžete vidět ten můj současný projekt. A jak už jsem říkal, tak v prosinci jsem se do toho zapojil naplno. And right now, I have taken the leap of faith. I'm out of the desert from myself. A tak jsem udělal ten krok víry, teď jsem vlastně vykročil do té pouště. And if you, as a community or a group of people, want, I really need a prayer in a really meaningful way. A pokud budete ochotní, tak rozhodně potřebuji modlitby podpůrné. To connect with people who are interested in what I'm doing, explaining more about what I'm doing. Abych propojil se s lidmi, kteří o to mají zájem. And support, since I'm doing this as an independent ministry. Ministry, was it? Independent. Jo, a podporu, protože to děláme jako nezávislou službu, nezávislou misi. So if anyone's interested, you have the QR with the whole information of what I'm doing. Takže pokud máte zájem, můžete se více dozvědět tady na QR kódu. And where I'm heading. A také kam směřujeme. One of my dreams is Sagrada Familia. In 2027, the building is ending. A jeden z mých snů je, že v roce 2027 se dokončuje stavba té Sagrada Familia. And I want to be at the opening. I don't know still how, but I want to do it somehow. Chtěl bych být u toho, až se to bude otevírat. Nevím jak, ale chtěl bych být u toho. We have found one person that we know that has been playing the organo before in the Sagrada Familia. Našli jsme jednoho člověka, který tam hraje na varhany. So we have a meeting with that guy in 2 weeks. Takže s ním máme naplánované setkání za 2 týdny. So that's it. Uvidíme. A já chci moc poděkovat za velmi inspirativní a kreativní večer. Velmi mě bavily ty prezentace a ty barvičky, protože původem jsem grafický designér a to téma ve mně hodně rezonovalo. Jako malý poděkování tady máme pro Álvara knížku, aby si užil pořádně Prahu. Je to o Praze. A potom to je srdcovka, to je merch Save Pointu. Takže ten jsem designoval já. Takže to je i osobní takový poděkování. Pojďme se teďka společně pomodlit s díky Pánu Bohu za to, co jsme dneska mohli prožít. Pane, chcem ti moc poděkovat za Álvara, za jeho příběh, za jeho cestu a životní a za dary, který jsi mu dal. Za to, že jsme i my dneska večer mohli prožít něco obohacujícího a inspirativního. Díky, že jsi na nás dýchnul něco skrz to, co Álvaro mohl prožít a mohl načerpat a může to předávat dál. Nejenom ve společnostech sekulárních, ale že má na srdci i církev. Tak za to ti chci moc děkovat. A chci tě prosit teďka jako tohle společenství, jak tady jsme, za to, abys mu žehnal. Protože ta práce kreativce není vždycky úplně jednoduchá. Jak tě chcem prosit, abys mu dával do srdce jistotu toho, že je skutečně na svém místě, abys mu posílal do cesty lidi, kteří mu budou dávat příležitosti, který jim dáš na srdce ty. Chceme tě my všichni prosit, aby si žehnal jeho rodině, a manželce i 2 dětem, který má, a abys žehnal celý té práci, do který se pustil, a do který vstoupil s tou vírou, dělal ten krok víry a
A možná tě chcem prosit i za to, až se příští rok dokončí ta Sagrada Familia, abys našel cesty a Álvaro tam mohl se svojí skupinkou kamarádů a kreativců vytvořit něco, co bude tobě k chvále a ostatním lidem tomu, že budou moci vidět v tom umění střípek toho, v čem nám ty přicházíš blíž, střípek toho budoucího Božího království. Amen. Díky, že jste dneska večer dorazili a díky, že sledujete SafePoint a určitě budou další příležitosti, ve kterých se můžeme spojit a posouvat to společné přemýšlení o tom, co znamená církev v 21. století, v naší konkrétní situaci v Česku a díky i lidem, kteří dorazili ze zahraničí, takže co znamená to být církví i třeba na Slovensku. Díky, že jste dorazili. Pěkný večer, dejte si klidně ještě čaj na cestu a dobrou noc.